Dobrý večer. Já jsem Bilbo. A na tady druhou část perplexu mám téma, který jistě hodně naváží na téma štěstí. A tak je trochu takový ponuřejší a až temnější, dojde tam možná k nějakému citovému vydírání. Týká se to manipulace a přemlouvání nějaké funkce. Hlavně ve školském prostředí, ale ne. Myslím, že to je téma, který asi lidi znáte z přinejmenším z té jedné stránky, když jste byli k něčemu přemlouvaní. Franto, prosím tě, stal by se s nástěnkářem družiny z Křípů, strašně to potřebujeme. A nebo jste byli tím, kdo tyhle ty slova pronášel a tím, kdo někoho přemlouval, aby něco dělal. To je úplně v pohodě. Protože to přemlouvání je, myslím, úplně legitimní věc. Je to prostě stav, kdy jedna osoba přemlouvá jakou druhou, aby dělala něco. Něco, na čem asi záleží tomu prvnímu a doufujeme i tomu druhému. Doufujeme, že tomu prvnímu záleží na tom člověku, který ho přemlouvá. No a může to krásně dopadnout, krásně fungovat. Jsou kolem nás prostě spousty případů u lidí, kteří díky tomu přemluvení tak něco dokázali. Ať už to jsou politici, podnikatelé, šéfové, skvělí zkouští vedoucí, předsedové okresních rad, či třeba ještě. Protože ty lidi by se třeba bez toho neodhodlali, netuší, že jako by mohli být tím talentem. Můžeme najít i jako druhou skupinu. A to je to, na co se zkusíme dneska zaměřit. To je skupina lidí, kde to přemlouvání nějak dopadlo sice, ale pak to třeba v té funkci už pro ně nebylo jednoduché, protože tam byly zaneseny to nějaký jako negativní vlivy. Bylo tam trochu nějaký... často to pak je problémem, protože ten člověk má pocit, že ten oddíl vlastně musel vzít a že jako neměl volbu a je to dělá prostě z nutnosti. Aby nesklamal ostatní a vlastně jako moc nechce a chybí mu do toho třeba ta naděje. Téma je to takový, doufám, že už jako scoutingu tak 90. let, že už dneska bude trochu zácnější, přesto některý z těch frází třeba vám budou povědomí. Františku, přece nezradíš svoje kamarády, do nás to jako necháš? Takhle popliveš skautskou ideu? A co jsi zapomněla svůj uhlík od slibovýho táboráku na to, že prostě co jsi všechno dostal a teď to nechceš vrátit? Takový ty seš? A necháš tady padnout náš oddíl dívek od Bobří řeky založený v roce 22? No, to seš teda pěknej. Vypuk. Když vám něco někdo takovéhle těžkýho jako řekne, tak to už je teda docela jako síla. A asi ten člověk je do nějaký míry zoufalý a už neví, co by dál dělal. Myslím, že stojí za to se zamyslet nad tím, proč to říká, v jaký je vlastně situace. Myslím si, že ti lidi tohle pronáší nejčastěji tehdy, když cítí nějaký svůj jako subjektivní velký vklad do, třeba do toho oddílu, když si vezmeme jako příklad, a cítí jeho ohrožení. Často to není vklad jenom toho člověka, ale i třeba jeho předchůdců, když to je nějaký jako tradičnější podnik. A to prostě pro ty lidi je velmi těžký. Co nám tady v tomhle okamžiku může pomoct, je inspirovat se z jiné oblasti, konkrétně ekonomické teorie, která zná tzv. Utopený náklady. Což je taková vtipná poučka, která vám říká, že když si vybíráte, do kterého projektu teď jako dát svoje peníze, čas nebo úsilí, takže není úplně relevantní, že tady do tohohle projektu, že už jste v něm utopili 50 miliard euro a že proto byste měli v něm pokračovat, tohle prostě neplatí, říká ta teorie. Že máte v každém okamžiku si prostě posoudit, co je teď jako pro to celkový dobro nakonec lepší, možná bude lepší tenhle ten projekt zaříznout a pustit se do nějakého. Není to jediná teorie, jsou jiní, kteří říkají, že tato je špatná, takže to nemůžete zemu. Rozhodně stojí za to se těmhletěm citovým vydíráním postavit. Jsou to prostě podpásovky a vy to máte jako vědět přinejmenším sami. Můžete s tím ty lidi konfrontovat, máte smysl, že máte pocit, že to má smysl. A můžete jim to zkoušet vysvětlit. Proč nejste zrádci? Co myslíte? Je to proto, že všechny ty věci jsou založeny na nějakých jako mylných představách. Ty věci, které mám myslím, ty výroky. Skautská idea není postavená na tom, jako že byste museli něco vracet konkrétně tomu oddílu, v kterém jste vyrostli. Dokonce u takového robota, jak jsme tady viděli před pauzou, by to bylo trochu problematický, pokud mě nevyrostl v tom oddíle. To je takový první příklad.
Ten, jo, možná to bylo tak, že jste jako nadšení z toho skautského slibu říkali tomu Akelovi, jo, já to po tobě ti jednou vezmu, až mě bude prostě aspoň 17. A Akela říkal, jo, to bylo krásný. A možná jste přijeli nadšení z čekatelského kurzu a říkali jste, jo, to bylo super, já bych chtěl jednou víc vlastní oddíl. No, ale taky se může stát, že máte prostě za rok a půl odjet na výšku, nevím co, do Spojených států. A to trochu mění plány. Nebo možná jste jenom zjistili, že prostě nemusíte nutně do Spojených států, ale prostě, že vás jako to vedení oddílu už nebaví a že máte pocit, že vám to nic jakoby zajímavého nedalo. Ten oddíl může zaniknout. To se může stát, to je prostě riziko podnikání junáka. Co jsme viděli před chvilinkou, to byla fotka britských skautů, který mají takový zajímavější nebo jinou tradici, která říká, že oddíl se prostě zakládá a ruší podle toho, kolik tam jako dětí je na čekací listině, tak se založí, když je dost. Zruší se, když už jako je moc malý. Je potřeba to ale vidět i z té druhé stránky a neříkat vždycky jenom prostě, no tak středisko to mělo jak zajistit a mělo si najít nástupců a tak dál a ústředí málo podporuje střediska a já nevím co všechno. A když se potkáme na tom střediskovém sněmu nebo v tom, na té oddělové radě, tak je to samozřejmě vždycky odpovědnost těch přítomných, aby řekli, kde do toho nebo jde. Zkusím se vrátit ještě k té ideji a podívat se to z druhé stránky. Scouting je založený na výchově mladých lidí, snaží se je rozvíjet tak, aby měli odpovědnost za svůj kousek vesmíru a nejlepší celý svět. A já mám pocit, že to tomu scoutingu jde docela jako fakt dobře a že to je docela dobrý nápad. A tohle neznamená, že to je jediná možná cesta, jak ten svět zlepšovat, je ta, že se stanete vedoucím toho oddílu. Je spousta jiných cest, můžete prostě napsat skvělou divadelní hru, být vrcholným politikem a zachránit svět, nebo prostě zlepšit jenom malinký kousek světa vedle sebe, můžete být šťastný, jak bylo tady zmíněno v úvodu. A to je důležité se zamyslet nad tímhle, jestli co prostě pro vás je ta cesta, jak ten svět drobně zlepšovat, nebo třeba lidi. Takže zkuste o tom přemýšlet, co u vás je to důležité. Pro mě, jak jsem zjistil, je důležitý, teď, když jsem se vracel do vedení střediska, to, že jsem si říkal, že právě ta skautská idea, to, jak funguje, jak to dokáže z těch oddílů vychovat jako lidi, kteří jsou skvělí a já jsem je znal jako dlčata, že to je něco, čemu chci pomoct fungovat tím, že do toho dám nějakou trochu svoji energie a času a že mě to za to stojí. Tak to je jedna z cest, jak ten svět můžu já udělat trošku lepší. Co říct závěrem? Nenechte se určitě vydírat, čelte tomu, snažte se ale na druhou stranu taky přemýšlet hodně o tom, jaký chcete mít ten svůj otisk ve vesmíru, nebo kde chcete být za 5, za 10 let, kde chcete být za rok, co teďka je pro vás to důležitý a buďte aktivní. Pěkný večer.